Natáčí to? Jo. Děláme brr za ní. Tak děláme brr. Jedeme. Ne. Tak jedeme. Tak. A jedeme. Hezky tak. A jedeme sami. Jedeme sami za sestrinkou. Vidí. Ale jako běží to Sára. Tak, paní, a jedeme. A předtím tak hezky, víš, co? Se mu to povedlo vyvážit. Maminka. Mimi, kuk. Tak, paní. Takhle, paní. Tak. Ruce na kolínka. Tak. Moc na kolínka, to není. Má hotovej tomba. Co dělá prču ze mě, ne?